Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska je to jenom takový nový úvod k videu, které už je dávno natočené. A je to líčení vlastně s paletkou NARS Wanted, kterou jsem spotřebovávala v květnu. No a já jsem bohužel tohleto video vůbec jako nestihla zpracovat a vydat včas. No a úvod jsem k němu sice měla natočený, ale myslím si, že už by vám teďka úplně jako nedával smysl. Takže jsem se rozhodla, že teda takhle jako udělám nový úvod. No a teda v tomhletom videu uvidíte několik looků, které jsem právě nosila nebo tvořila s paletkou NARS Wanted, a kterou jsem zpracovávala nebo opotřebovávala v měsíci květnu. A pokud by vás zajímalo to video s recenzí téhleté paletky, tak ho budete mít nalinkované tady klasicky nahoře v kartách a budete se moct podívat. Tohleto video už vyšlo, byť teda taky ne v květnu, že jo, samozřejmě se zpožděním, ale už teda vyšlo. No a dneska vám teda ukážu jenom to líčení, protože mě trošku mrzí, nebo mrzelo by mě, kdybych prostě tady ten natočený materiál musela zahodit. A takže proto teda takhle trošku jiné video. Tak já doufám, že se vám to video bude i takhle líbit. Napište mi určitě, jestli třeba tuhletu paletku taky máte a jaké looky s ní nosíte vy. No a pokud by vás některé odstíny z téhleté paletky zaujaly, tak vzhledem k tomu, že ta paletka samotná už se podle mě koupit nedá, tak se můžete mrknout na miniaturu, kterou momentálně nabízí Cult Beauty. Já se podívám, jestli je ještě skladem, a když tak vám dolů pod video dám odkaz, kde byste se případně teda mohli na alespoň zmenšenou verzi téhleté paletky podívat. Tak a teď už se teda vrhneme na ty looky. Tak a začínám super jemným lookem, který jsem nosila asi úplně nejčastěji, protože jsem na jaře neměla úplně chuť nosit nějaké výrazné oční stíny. Jako vždycky pod každé oční stíny jsem i tady používala primer. Není to vidět úplně u všech těch líčení, ale prostě pod každým líčením je primer. Tak a tady tohleto líčení jsem začínala kombinací dvou nejsvětlejších stínů, které se v paletce nachází. Jeden je matný, jeden má jemňoučký lesk a vlastně zkombinovala jsem je velkým štětcem přes celé víčko. Potom jsem si vzala světlejší matný hnědý stín, který tady v té paletce je, a postupně jsem ho nanesla na celé víčko až do záhybu. No a potom jsem si vzala ten trošku tmavší, taktéž matný stín, a tím jsem znovu přijíždila v podstatě po celém víčku, ale snažila jsem se víc soustředit na ten vnější koutek a na záhyb oka. Jednoduše proto, abych oku dodala trošku víc dimenze, a trošku víc jakoby hloubky, a jinak ty stíny jsou si poměrně dost podobné, takže samozřejmě pro zjednodušení looku by se úplně v pohodě dal použít jenom jeden z nich. Tak menším štětcem jsem mix těchto dvou matných stínů nanesla ještě na spodní víčko. No a horní víčko jsem potom začala projasňovat vlastně třpitivými barvami, které jsou v paletce. Jsou tam dva takové šampaň odstíny, ten první z nich je takový opravdu jenom lehce lesklý. No a ten druhý, ten už obsahuje třpitky. Samozřejmě stačí nanést jenom jeden, občas jsem to nosila i s tím jenom lehonce třpitivým stínem, ale většinu času jsem používala právě ty třpitky, které si myslím, že tomu středu oka dodaly opravdu jako velice hezkou dimenzi, hezky to oko tak jako přifoukly. Tady ale musím upozornit, že pod všechny třpitivé odstíny z téhleté paletky je potřeba dát nějaký třpitkový primer, protože jinak ty stíny jednak nechytají na to víčko a jednak potom během dne opadávají. No a tohle to už je teda výsledný look, jak můžete vidět, tak je velice jemný, přirozený, já jsem ho doplnila potom už jenom řesenkou a ty třpitky uprostřed oka prostě to oko tak jako opticky zvětšily a rozzářily, takže si myslím, že na každodenní nošení je tohleto naprosto perfektní líčení. Tak tento druhý look je potom vlastně variací toho prvního, ale je trošku tmavší, respektive má tmavší základ. Takže tady vlastně na víčko nanáším takový bronzový třpitivý stín, který je v paletce, a ten vlastně dodá takový teplý, tmavý základ tomu třpitivému stínu, který potom budu nanášet. A stín jsem nanášela malým plochým štětcem, jak můžete vidět, a brala jsem ho opravdu na celé víčko až do toho záhybu oka, kde jsem ho potom ještě rozpracovávala, ale ten základ byl opravdu po celém víčku. Stejný tmavý třpitivý stín jsem pak dávala i na spodní víčko, takže ten základ byl vlastně kolem celého oka stejný. Jinak když se tady tohleto dobře rozblendí a ztratí, tak je to vlastně takový úplně jednoduchý look, kde už vlastně ty třpitky nemusíte přidávat.
ale mně přijde, že ty třpytky prostě ten luk krásně rozzáří. A jinak na rozpracování v záhybu víčka jsem klasicky použila buď ten tmavší stín z těch dvou matných, které jsou v paletce, anebo jejich směsici podle toho, jak jsem zrovna měla náladu. No a stejně jako v předchozím luku jsem vlastně na střed víčka nanesla lepidlo na třpytky a potom jsem na něj naťupala ten třpytivý šampaň stín, který je v téhleté paletce a který patří k jedním z nejhezčích takhle efektových stínů, které jsem vlastně kdy viděla. Minimálně od Narsu takhle hezký třpytivý stín v jiné paletce nemám. A tohle už je teda výsledné líčení, jak vidíte, je hodně podobné tomu prvnímu, ale díky tomu tmavému bronzovému základu je takové výraznější. A tohle je varianta, kterou třeba já bych zvolila i k nějakému večernímu nošení nebo k nějaké výraznější příležitosti, kam se hodí trošku výraznější make-up, ale zároveň pokud nechcete nic jako extravagantního nebo extrémní kouřovky a tak podobně. Tak tenhle ten look už je potom teda takový trošku výraznější. Vlastně jeho základem je zelený stín, který je v téhleté paletce, který už sám o sobě je poměrně třpitivý, nebo tak aspoň vypadá v té paletce. Je fakt, že když se potom nanese na celé víčko, tak mně už tak úžasný nepřišel. Přišlo mi, že byl takový jako... V angličtině se proto používá výraz muddy, že prostě je takový zastřený, nějaký, prostě nevynikla dostatečně ta zelená barva. Takhle na kameře to možná tak nevypadá, ale ve skutečnosti, když jsem se líčila jenom tady tímhletím zeleným stínem, a tak jsem právě úplně s tím výsledkem nebyla spokojená. No a jednoho krásného dne mě napadlo, že bych tady na ten zelený stín mohla zkusit navrstvit takové červeno-růžovo-zlaté třpytky, nebo takový červeno-růžovo-zlatý třpytivý stín, který v téhleté palece je právě taky. A nebyla jsem si teda výsledkem vůbec jistá, ale myslím si, že vypadá ten výsledný look velice zajímavě. Trošku to tak jako imituje takové ty měňavé chameleonní stíny, ale je to teda vrstvením nebo dosaženo vrstvením různých stínů. Myslím si, že je to i taková zajímavá ukázka toho, že prostě když navrstvíte stíny s různými texturami, tak z toho může být opravdu jako zajímavý výsledný efekt. Já jsem ve výsledku tohle líčení úplně v pohodě nosila i na den, i když pro mnohé by možná bylo spíš na večerní příležitost, ale myslím si, že úplně v pohodě se dá vzít i ve dne. Samozřejmě jako vždycky jsem tady používala i ty ztrácecí barvy, to jsou ty klasické matné hnědé. Ta paletka za tolik variability, co se ztrácecích barev týče, jako nemá. Takže ty základní dvě jsem prostě používala vlastně v každém líčení. No a jeden z dalších looků, které jste mohli vidět na Instagramu s touhle paletkou, tak byl za použití vlastně červených odstínů v téhleté paletce. Popravdě řečeno, já nejsem velkým fanouškem červených očních stínů, myslím si, že mi nesluší, vypadám v nich tak jako unaveně a uplakaně. A takže jsem tenhle ten look měla na sobě asi tak jenom jednou nebo dvakrát, ale myslím si, že vypadá zajímavě a pokud máte třeba sněčí tón pleti nebo například nějakou barvu očí, která ty červené tóny snáší lépe, tak by to byla taky zajímavá barevná kombinace. Tak a to už je pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že se vám tohleto líčení líbilo, že jste ocenili, že jsem zpracovala i tenhle ten stoletý materiál. No a u dalšího regulárního videa se budu těšit na viděnou. Ahoj!